Dobrý den, vítá vás Jan Chromý. V této prezentaci ke kurzu Dialektologie a jazyková variace se zaměříme na dosud relativně omezeně zkoumaný jev, a to na vzájemný vztah jednotlivých jazykových proměnných. Zamyslíme-li se nad potenciálním vztahem mezi jednotlivými jazykovými proměnnými, nabízí se dvě obecné otázky. První je, zda určitý způsob užití jedné proměnné může nějak ovlivňovat další užití téže proměnné. Například zda bychom mohli předpokládat, že pokud mluvčí použije třeba tvar vejlet, bude mít následně tendenci použít diftongizovanou variantu i u dalších slov, která v jeho projevu následují. Druhá otázka, která se nabízí, je, zda existuje mezi proměnými nějaká hierarchie. Intuitivně bychom mohli například předpokládat, že mluvčí z Čech by vcelku bez problémů řekl spojení zavřený v okno, zavřený okno, i zavřené okno. Ale spíše by neřekl zavřené v okno. Kdyby to takto jednoduše platilo, znamenalo by to, že protetické V je v hierarchii prostředků níže než užení FI. Otázku hierarchie prostředků obecné češtiny přinesl Henry Kučera ve své studii Phonemic Variations of Spoken Czech. Jedná se o velmi starou práci, která vznikla ještě před Lebovovými prvními výzkumy jazykové variace a z hlediska dnešních standardů je metodologicky zastaralá. Nicméně přináší myšlenku, že jednotlivé prostředky obecné češtiny mohou být v určité formální hierarchii. Principem této hierarchie mělo být, že nepoužití nespisovné varianty jedné proměnné může vylučovat přítomnost nespisovné varianty jiné proměnné v rámci jedné výpovědi. Hlavním cílem Kučerovy studie pak bylo zjistit, jak tato hierarchie funguje, a to na příkladu čtyř fonologických proměnných. Užení FI, diftongizace I v A, protetického V a iniciálního O místo U, které v 50. letech 20. století stále do jisté míry fungovalo. Jednou z metodologicky slabých stránek Kučerova výzkumu je to, že je založen jen na vzorku 10 mluvčích. Vzhledem k tomu, co jsme si dosud řekli o tom, jak funguje jazyková variace a co všechno ji ovlivňuje, je 10 mluvčích opravdu extrémně málo. Na druhou stranu je za to těžké Kučerův výzkum kritizovat. Přihlédneme-li k tomu, že Kučera svůj výzkum realizoval v emigraci ve Spojených státech a rodilí mluvčí češtiny mu nebyly příliš dostupní. Kučera zakládal své analýzy na datech dvojího typu. Za prvé mluvčím předkládal spisovná slovní spojení, jako například nějaký omyl, a dával jim za úkol tato spojení přeformulovat tak, jak by je použili v běžném neformálním hovoru. To je pochopitelně do značné míry problematické, protože se předpokládaná hierarchie netestovala přímo na základě produkce, ale nepřímo na základě metajazykových představ mluvčích. Za druhé pak mluvčím předkládal ty varianty těchto spojení, které v prvním úkolu nepoužili, a ptal se jich na jejich přijatelnost. Výsledné odpovědi klasifikoval buď jako pozitivní, nebo jako negativní. Tady se můžeme pro ilustraci podívat na výsledky pro vybraná dvě spojení. Kučera výsledky uváděl pouze v relativních hodnotách, tedy v procentech, což je poněkud matoucí, protože neznáme reálné počty odpovědí v jednotlivých kategoriích. V horní tabulce vidíme výsledky pro spojení typu kousek bílého mídla. Bohužel přesně nevíme, jaká další spojení Kučera pro danou kombinaci proměnných testoval, ale z textu implicitně vyplývá, že nešlo pouze o tohle jedno. V každém případě předložené výsledky poukazují na to, že poslední varianta, tedy kousek bílého mejdla, byla jen málo produkovaná a byla spíše negativně hodnocená. Oproti tomu varianta kousek bílého mídla, kde je použito i místo e, ale nikoli v A místo I, byla přijímána pozitivně a i relativně často produkovaná. Podobný vzorec pak vidíme i v případě spojení nějaký omyl. Zatímco varianty nějaký vomyl a nějaký omyl jsou obě přijímány pozitivně a i relativně často produkované, varianta nějaký vomyl je přijímána negativně a minimálně produkovaná. Kučera ve své studii nabízí i přesný výpočet relativní hierarchie výskytu. Jde o poměrně jednoduchý vzorec, v němž se počet případů, kdy byla nepřítomnost daného obecně českého jevu hodnocena tak, že vylučovala přítomnost jiného obecně českého jevu, vydělí celkovým počtem testovaných spojení a výsledné číslo se vynásobí stem.
Procentuální hodnota tak vlastně vyjadřuje procento případů, kdy nepřítomnost určité nespisovné varianty dané proměnné u respondentů zapříčinila nepřijatelnost nespisovné varianty další proměnné. Kučera podotýká, že hierarchie je velmi blízká i samotné frekvenci jednotlivých jevů v jeho výzkumu, ale tato dvě měřítka jasně rozlišuje. Na Kučerův výzkum přímo navázala studie Květy Kravčišinové a Boženy Bednářové z výzkumu běžně mluvené češtiny z roku 1968. Pokud jste zapsaní na kurz dialektologie a jazyková variace, měli jste za úkol si tuto studii přečíst a pokusit se o její kritiku. Kritických připomínek lze mít v této studii celou řadu. První problém spočívá už v tom, že autorky chtějí na jednu stranu stanovovat podobnou hierarchii prostředků jako Kučera, avšak vychází z mluvených projevů, které nebyly nějak regulovány. Zatímco Kučerovi šlo o vztah proměnných v úzkém sousedství, Kravčišinová a Bednářová blízkost výskytů proměnných v podstatě neřeší a pouze srovnávají frekvenci užití nespisovných variant. Vychází přitom ze tří zdrojů, a to jsou rozhlasové nahrávky z roku 1962, rozhlasové nahrávky z roku 1963 a nahrávky vlastních neformálních rozhovorů. Tady vidíme tabulku, v níž jsem z pracovních důvodů sloučil oba ročníky rozhlasových nahrávek a výsledky prezentoval přehledněji, takže tabulka není vlastně identická s tou, kterou prezentují samotné autorky ve studii, ale výsledky si vlastně velmi dobře odpovídají. Každý řádek tabulky se týká jedné proměnné, přičemž oproti Kučerovi si Kravčišinová a Bednářová všímají i i místo e v kmeni a také v koncovce v nekoncové pozici, což je například dobrýmu místo dobrému. A stejně tak e místo i v koncovce v nekoncové pozici, například dobrejch místo dobrých. Ve sloupcích pak máme absolutní frekvence nespisovné a spisovné varianty a pak procentuální vyčíslení pro nespisovné varianty. Vidíme zde jednak výrazný rozdíl mezi neformálními rozhovory a rozhlasovými nahrávkami, což je patrně dáno rozdílným stylem projevu. Zároveň zde vidíme rozdíly v relativní četnosti výskytu nespisovných variant. Kravčišinová a Bednářová zachycují relativní frekvenci jednotlivých jevů, což ale ještě nepoukazuje na jejich hierarchii v tom smyslu, jak ji chápal Kučera. Autorky sami uvádí, že disponují pouze 52 větami, ve kterých jsou doloženy zároveň zkoumané prvky spisovné a nespisovné. Přičemž pouze 25 vět dodržuje předpokládanou hierarchii a 27 nikoliv. Celkový počet 52 vět, kdy se proměnné co do spisovnosti lišily, je pro vyvozování závěru od předpokládané hierarchie příliš nízký a nedá se z něj korektně vůbec zobecňovat. Otázka, nakolik se mohou výskyty jednotlivých proměnných vzájemně podmiňovat či ovlivňovat, je poměrně přitažlivá, ale bohužel jsme na ní zatím nebyli schopni příliš dobře odpovědět. Nejde přitom zdaleka jenom o otázku, která by se vztahovala k češtině. V posledních letech lze narazit na výzkumy, které tento problém tematizují obecněji a poukazují na to, že vzájemné vztahy skutečně mohou existovat. Jedna z těchto prací je také typem ke čtení, který pro vás mám na závěr této prezentace. Jedná se o inspirativní studii Meredith Tamingy Sources of Microtemporal Clustering in Sociolinguistic Sequences. Taminga se zaměřuje na to, jak užití určité varianty proměnné proměňuje pravděpodobnosti užití jednotlivých variant u dalších výskytů této proměnné. Přičemž zohledňuje také to, nakolik jsou si výskyty této proměnné vzdálené. To je ode mě v tuto chvíli vše. Naschledanou příště.